Tak, zdar nazdar, Waldvéři, Wastelandeři. Já jsem teďka tak trochu otrávenej, lomeno naštvanej, protože jsem odehrál teďka docela zajímavou epizodu atmosférickou, abych zjistil, že se mi nenahrála. Není to chyba Falloutu 76, ani Bethesdy, je to chyba PlayStationu. Prostě něco tam selhalo a ten záznam se neuložil. Jenom v rychlosti řeknu, o čem to bylo, aspoň, protože to bylo docela hezký a zajímavý. Bylo to nebo vedlejší dějová linka té původní hry, kdy se sleduju, nebo hráč sleduje ty holopásky, který zanechává za sebou Overseerka, jmenovalo se to Personal Matters, nějaký jako osobní záležitosti asi spíš bychom řekli. Kdy teda se dozvídáme v domě u Overseerky, jak byla mladá, že to tahla, nebo tahla, že se znala s nějakým Evenem a že to byl nabušený borec, kterýmu žádná holka z Apalačie nemohla odolat. A že když šla na školu a potom se stala Overseerkou a následně teda byla v tom Vaultu, takže pro něj tam nebylo místo, protože to byl obyčejný člověk a Vault 76 prostě měl obsahovat jenom ty nejlepší a ona tam říká nějaký Brilliant Shining, myslím, nebo něco takového, lidi, který pak měli dát tu Apalačiu dohromady. A že teda on se tam nedostal mezi ně. No a tím pádem prostě zůstal venku, když spadly bomby. No a ona se teda v rámci té své poutě tadyhle s Apalačiou ho jako se snažila najít. Bylo tam něco ve smyslu, že on pracoval jako nějaký horník nebo něco takového. No a našli jsme ho. Když jsem prošel tadyhle, že ty holopásky mě prohnaly tady těma jako lokacema. No a když jsem došel tadyhle k tomu obřímu rypadlu, tak tam byla poslední holopáska, kde řekněme, no ne šokovaná, taková otřesená a emočně rozhozená Overseerka třesoucím se hlasem tam vypráví, že teda Evena našla a že bohužel se z něj stal jedna z těch věcí, rostou mu zelený nějaký prostě fujtaj byly z hlavy a už jenom blekota a blábolí a nevím, jak mu pomoct, ale asi jediný řešení bude ho zabít a by se netrápil a nicméně ona, že na to nemá prostě jako žaludek a nervy a prosí vás jako toho, co jde prostě po jejich stopách a hledá jí, abyste to udělali za ní, načež teda zastřelíte Evena a tím se quest splní. Musím říct, že to bylo jako moc hezky odehraný. Jo, tam nikdo nehraje, tam jde jenom o ten mluvený projev a mělo to superovou atmosféru, prostě člověku z toho chvíle až běhal mráz po zádech. Mnohem lepší a takový emočně nabitější než nějaký přiblblý tady dohadování se paladinky Rahmániový s Knightem Shinem. Jak to tady potáhnou v té Apalači, jako prostě ta původní hra po tom vydání, ať si hejtři říkají, co chtějí, prostě měla to svoje kouzlo a tím, že byla jiná a ten pocit toho odloučení, toho osamocení, toho až bych třeba řekl zoufalství místama, jako v tomhle případě té Overseerky, kdy vy sledujete a jenom vidíte, jak prostě, jsem chtěl říct, víc a víc se stává holou. Dá se to tak říct, no, prostě jenom víc a víc jako si zoufá. Tak to bylo to prostě takový atmosférický, no. Pak ji tady najdete, tamhle v Sutonu, v tom jejím domečku, jak si tam prostě pije kavčo, má tam toho svýho, kde mám Suton? A momentíček, tady.
tady si ji najdete ve svém domečku, jak si tam prostě pije kafe s tím, má tam toho Davenporta, toho robota, který tam otravuje. Už to není ono. A já se vydávám teda tadyhle do lokace The Deep. Vlastně teda to nevíte, protože na konci toho předešlý epizody, která se teda nenahrála, tak se mi načet obrázek, kde moje postava stojí vedle takový divno chobotnice. No a já jsem si řekl vlastně, že to jsem neukazoval, teda aspoň myslím nikde. Oj, ty koso, ty by se hodila ta automatická puška. Já půjdu trošku pomalejš a opatrnějš. A tohle je, myslím, novější lokace, která přišla s nějakým DLCčkem. Aspoň si to teda myslím, že to tady původně nebylo. No. A tady jsme našli nějakýho potápěče. Ten má na sobě tu zbroj, nebo zbroj, spíš ten skafandr, který teda vy máte možnost získat v rámci questu pro bratrstvo, když tam hledáte toho zapomenutého osadníka, toho kluka, jak tam došlo k tomu neštěstí, když zkoušeli ten raketomet. No a já si... This here is James Hudson of the White Spring Resort staff. I tell you, they never thought I would tell the truth, but I found it. I swear by all that is holy. I knew it was there all along. See, it started with the rumbling. We had some minor earthquakes. You heard me right. Earthquakes of all things in this neck of the woods. I knew something wasn't right. I was gonna prove them all wrong. All the other people at the resort just laughing at me. Well, who's laughing now? I just discovered a fucking underground spaceship. And the rocket fuel leaking off of that thing. Hell, it's making even the rocks glow. I gotta tell the president. I gotta tell the president if it's the last thing I do. I'll be an American hero. Get the Medal of Honor, I bet. All right, enough talking. Time to swim back home to glory and to wiping that damn smirk off Robbie's face. James out. Tak. To byl nějaký nadšenej teda hledač UFO. A podle něj tady někde je podzemní nějaká raketa nebo letající talíř, nebo co to říkal. Můžem to jít najít. Já si takhle rozsvítím, abych trošičku viděl. A teď jenom najít tu cestu, kudy mám jít, ale ovšem. Tak jak v Zaklínači, co? Taky nesnáším, když tam mám plavat a hledat cestu. Ale kde to je? Tady, už jsem to našel. Tak. Jo. Takže potápěč něco objevil a zjistíme. Šité. To si ještě svítím tím pipbojem, jo. Tak. Doufám, že jdu správně, že se nevracím někde. No jo. Tak. Temtrm. A jsem se zasek. Krásný kytičky. Možná vám ty kytky něco připomínají. To zjistíme za chvíli. No a tady je mimozemšťánek. Usunul tu na zemi pokryté sazemi. A slyším ty cave krikety zase. Uvidíme, a mimochodem, jako borec tady nechal petrolejovou lampu, jo. A uvidíme, jestli s tím Bethesda
Bude ještě podnikat někdy něco dalšího? Třeba nám k tomu přidají nějaký lore nebo nějaký quest nebo něco prostě, co, s čím by se dalo něco podnikat. No a můžeme se jít podívat, teď nevím, jestli se nevracím teda k té vodě, můžeme se jít podívat, co tu bude dál. Protože on říkal, že tam našel... Nech toho... Že našel i vesmírnou loď. Kterou teda já, když jsem to tu prolízal, tak jsem nenašel vesmírnou loď. Já jsem našel něco úplně jiného. Je to tady trošku zamotaný. Víte, co to je? To je ten čínský kryt, kde jsem šel u těch s osadníkama, nebo teda v questech pro osadníky, když jsem měl najít tu čínskou, nebo najít plány na tu čínskou predátorskou zbroj. Takže si myslím, že... Jo, komunistický soldier. Takže si myslím, že on nenašel vesmírnou loď, ale našel tohle z toho. Já se vrátím zpátky. Tam byla ještě jedna odbočka, jsem si všimnul. A já teda tady tu... No. Já tady tu lokaci, ale to přijdu k tomu vchodu do toho... Jak jsem šel z toho golfu. Jak tam byla ta jamka 17, nebo jak tomu říkali, že jo. To se vracím k tomu velkému oficiálnímu vchodu do téhle lokace. Bych někam nezahučel. Nebo se vracím zpátky k tomu mimozemšťanovi. Jo, vracím se k mimozemšťanovi, tak jsem to jenom obešel. Takže tady máme jednoho mimozemšťana. A pak je ještě jeden. Takhle, ať je to takový hezčejší. Pak je ještě jeden a ten je... Himmel, že bych to neměl otevřený. Lucky Hole Mine. No, tady chci dělat osvětu o mimozemšťanech a nemám to najitý. Se v rychlosti podívám, kde přesně to je, abych tam šel co nejrychleji. Tak jako předešlej nenatočený díl byl takovej rozjímavý, pomalejší, ne moc akční, kde jsem teda ukazoval emoční kouzlo Overseerky a původní verze bez DLCčkový Floatu 76. Tak teďka z rychlosti najdeme Lucky Hole Mine. Je. Ono je blíž teda k Vatoze. A je tady. Já se tam portnu asi z Fort Defiance, dejme tomu. Možná tady od těch Blood Eagleů.
Tak, doufám, že jsem přesně na druhé straně, než chci jít. Ne, dobrý, je to dobrý. Tak. Tady je Bůh ví proč nějaký vysílač. Co to tady je? Bude takový, teď budu dělat hlavně takový jako objevovací a prohlížecí. To je Snelligaster, který mu trčí jeho obří jazyk topořenej, když to tak řeknu, s tlamy nahoru, jo. Proč ne, konec konců. Tak. A koukám, že tam asi na tom místě bude tábor taky těch. Ne, to jsou kultisti, to nejsou Blood Inklové, to jsou tady to kultisti. No, na druhou stranu by to dávalo smysl. Kultisti nám uctívají Mothmana, dělají lidské oběti, tak proč by nemohli mít třeba za vzor i Interloopera. Uvidíme. A tady nějaký dřevo, to ukradnu. Ano. Nejenom procházením se je člověk živ tady. Ale přijde mi, že... Kterým směrem jdu? Já jdu víc sem. Jo, jo, to odpovídá. To tak nějak odpovídá. Tady to si seskáču. Tady máme obří výtah na ten monorail trail, nebo jak oni tomu říkají, train. Co, zabiju se tady na tom? Tyjo, to vypadá, že asi tady si zlámu své nožky. Tak, dobrý, hele, seskáču to po římsách. No, už se mi ukazuje ta značka víc a víc. K tomu tamhle vidím v dálce značku Ford Defiance. A jenom doufám, že zase neselže technika a nahraje se mi to, protože ty questy, které nejsou jakoby denní, když to tak řeknu, jo, tady je máme. Co to tam mají za kostru? Ale to je kostra z čeho, pro boha? Buď tady sebrali nějakou zmutovanou velrybu, nebo je to ze skoršeda, ale tam to má vepředu nějaký šíleně dlouhý zuby. Uvidíme, třeba do hry ještě přijde nějaký další obsah, který bude vysvětlovat i odkud pocházejí tyhle ty jejich divno věci. A nebo si to upláceli třeba z nějaký umělý hlíny, hmoty nebo moduritu, nebo co já vím. Je tu někdo? La a? Lucky Hole Mine. Tak. Hele, lidi, ale kde vy jste? Jak se modlej? Modlej se k čemu? Ke gasmasce, která má parohy, dobře. Jeden, tu jo, ty vydržej. Druhej. Vůbec se nebudu zatěžovat nějakým mířením. Když žiju. Ukradnu úplně všechno, pak to vyskrepuju. Eventuálně vyhodím. No a tady máme vchod. Doufám, že se tam dostanu, že to není nějak změněný, jo. Miluju ty podzemní lokace, ty jeskyně a... Nebo i ty kryty, že jo, jsou krásný prostě. To bylo nádherný i v té čtyřce, musím říct, tam byla taková jiná ta grafika, taková čistší. Ne tak jako nesnažili se tam dělat. Ty koso. Ještě jednou. Co mě to tady žere, jo, tenhle. A to jsem nechtěl spustit. Nevidíš mě, viď? On je ghoul?
I gůlové mají právo na svoji víru a vyznání a můžou uznávat Motmena. Další, co ty seš začte? Já tě chci vidět do tváře. To vypadá, že to je taky gůl, tak já tě zastřelím. To je jenom škrábnutí, já vím. Se rozprsknul. Jo, to bylo taky vtipný, že jo, jak ten. Udělali ten... Ono to samozřejmě bylo i v té jedničce a dvojce, když člověk střílel do nepřítele, tak to tam dávalo tu možnost, že z něj občas odlítali ty kusy masa, když do něj někdo střelil plazmovkou, tak se roztek na tu kaši. To není jako úplně ta brutalita taková vtipná věcí tadyhle pouze toho a pouze těch novějších Falloutů, jak je to občas vyčítáno nebo naopak přisuzováno Todu Howardovi. Nicméně ach jo, nicméně podle toho a co jsem četl, tak právě vím, že na nějakým, na čem to bylo, a přetam tu, nebudu to přehazovat ty perky. Někde se vyjádřil, jakože je super věc, že přidali ten Bloody Mess perk, který teda kromě toho, že dělá větší damage, tak dává právě tu možnost, že nepřítel se rozprskne na krvavý. Čuch tam je. Na krvavý bordel, doslova Bloody Mess. A tě nevidíš. Zase je to na... Jo, I fear nothing teďka říkala. Nebudu se bát zlého, říkáš. Byť by se mi dostalo jít údolím stínu, nebo jak to říkají věřící. Ne, že bych byl věřící, ale mám rád... Mu oko rekvizity dobrý tady mají. Mám rád komiks Kazatel, myslím tím ten od nějakého korejského autora, kde kazatel, který má v sobě nějakého démona z pekla, prochází... Prochází westernovou nějakou krajinou a jde po stopách nějakýho démona. Jo. Tak. Kultisti si tady libujou v takových morbidních až, no, strašidelných, ono to strašidelné není, spíš takový morbidní, nechutný. Zase jak pro koho. Critical? Byl to critical nebo nebyl? Ono to nic nenapsalo. Jo, pozor, tady jsou ty pichláčky. Dostanu se dolů? No, jsem přetížený. A stačit. Teď si tady musím takhle trapně naklikat ty... To bude mykání, už bych to tam nechal takhle natrvalo. Vyhodil jsem jednoho puškaře, hold no. Tak. Doufám, že se dostanu někam dál. Já chci dojít až k tomu mimozemšťákovi.
Hola. Nevím, honem teďka z hlavy, co znamenalo to. A, ne. Já se chci tady na to napít. Co znamenalo to putrid? Pamatuju si, že když jsem hrál Magicy, tak jsem měl kartu Putrid Imp z edice Torment. Ale za boha si teďka nemůžu vzpomenout, co to znamenalo. Tak, to by bylo. Tady vezmeme nějaký maso, kde bych ho mohl pak uvařit. Slyším asi gůly, že jo? Aha, dobře. Tak kód asi nemám, protože jsem neprohledával poctivě. Kdyby někdo chtěl, tak tady může těžit olovo. Vím, že sem chodí lidi těžit, že na exkavátorce se dá dát na ruce takový speciální mod. Na exkavátorce se dá dát speciální mod na ruce, který zvyšuje výtěžnost jakoby těch minerálů nebo rudy nebo čehokoliv prostě, co chcete těžit. A prostě jsou, že jsou lidi, kteří se vůbec nezatěžují nějakým, jako že by chodili hledat činky nebo. A proč nemůžu jít? Jsem se zasek, co? Že by chodili těžit činky nebo že by dělali, že těžejí tím extraktorem, jako já jsem to měl. Ale prostě si to jednou za čas tady projdou. No. Jednou za čas si to tady projdou s exkavátorkou. Tak. Dobrý, teď jsme v té hlavní svatyni jejich. Hezčí je to bez toho světla. Teď jak to bylo? Já už si to tolik nepamatuju. Ještě tu někdo je. Tady je okýnko, který mi říká jenom, že tady se dá dojít někam. Hele. A to asi netrefím. Settler tady je, jo. Se sapikem. Že tam je ještě nějaký prostor, kam se dá dojít, ale úplně časopis. Já mám časopis. Super. No. Dobrý, mám klíče. To by mohlo pomoct. Aha. Tak to asi nebylo teda úplně užitečný. Tak. A pozorný divák si všimne, že tady v prostřed křoví je průchod. By tu nebyly nějaký pasti. Where his wings flutter, I will follow, and I will not keep. Tak, dobrož. Vypadá, že už tady nikdo jiný není.
teda poruším zákaz nočního svícení před náletama. No a tady je taková jejich tajná nebo taková skrytá chemická laboratoř. Nevím teda, co tady vymýšleli, že syringe plus buffout bude asi dobrá dvojhlavá zábava. Nevím, jestli to znamená, že tím stříleli radstagy nebo ty brahmíny dvojhlaví, nebo jestli potom naopak uvidějí. To nebudu pouštět, tu pásku. Každopádně si můžeme tady vzít jejich masku. Ještě se tam dala najít to tělo, nebo ten oblek na tělo. Tak tady je jedna taková jako lokajda. A je slyšet, že tady hučí ten vodopád. A tady, když se podívám, tak bych měl vidět... Jo, tady. Tak tady je to okýnko, kterým já jsem tam předtím koukal z toho jejich takového hlavního chrámu. Dobře. Pravděpodobně teda tady asi něco mixovali a pouštěli buchví kam. A borci od toho. Od Motmena. A já chci ale najít ještě toho Interloopera a... Že by tady? Jo. To bude ončo. Tak jdu pořád níž a níž. A to nic neuvidíme, dobře, budeme si svítit. Pro jistotu, kdyby tady vyskákaly nějaký ty cave krikety. Co je? Proč nemůžu jít dál? Už. Tak, co pak to tu máme? Oh, oni tady jsou. Oni ho uctívají. Uctívají Interloopera. No, jak v tom deepu byl ten maličkej. Motman je venku, člověče, tady máš Interloopera. Dobře, Motman vás povede ke světlu a spasí vaše duše. A my se podíváme... Taky šíleně velký obratel, co? Jestli je to obratel. A tady evidentně asi probíhaly nějaký lidský oběti. No a tak jako v tom deepu má dlouhý nohy, co? Byla ta maličká taková potvůrka, tak tady máme nějakou větší potvůrku. Zjevně všimněte si těch hlav. Možná by se k tomu dal dohledat nějaký lore, ale spíš si myslím, že to budou jenom spekulace hráčů. No. Tady se blíž k tomu nedá dostat, dá. Akorát, že když svítím, tak to je zase takový moc zelený a přesvětlený. Zajímavý, jsem zvědavej, co z toho vyleze. Tohle to bych si mohl, ale já sebou nenosím ten foťák, že ne? To bych si mohl vyfotit jako tu... Já nemám foťák. Na načítací obrazovku, to se mi líbí. A uděláme... Nějak to zařídím takhle. Takhle, nebudu si k tomu stoupat. Líbí se mi to úplně bez toho. Jo, to bude pěkný do sbírky. Ono je teda vidět, že to je jenom vlastně ta destička na zeď s tou
Aha. Tak. 40 atom pointů, no kdo tohle dneska má? Že to je jenom ta destička, co se věší na zeď. A k tomu přimontovali lidskou kostru nějakou. Ne, že bych tady neměli nedostatek, ale ještě s kusama masa koukám. No tak to byla Lucky Hole Mine a Interlooper. Taková jako hodně skrytá, i když teda mezi hráčema si myslím asi proflákla lokace, kterou lze velice snadno minout, i když, nebo lokace, sublokace řekněme, i když poctivě, nebo prostě poctivě, no řekněme poctivě, si projdete tadyhle Lucky Hole Mine, tak tady prostě za tím bordelem je, no, že tady je všude to olovo prostě, jo, jak jsem o tom mluvil. A za tím bordelem je tajná jeskynka a současně ještě jednou za dalším bordelem je ta předjeskynka, takže vlastně jsou dvě za sebou a ne každý si toho všimne. A já mám za to, že toho tý druhý s tím interlooperem jsem si fakt nevšiml. Kód nevím. Nevím. Žádný jsem nehledal ani nenašel. Že to byl přesně takovej ten efekt, jako jo, tady byla jedna, no ono to nebylo jedno tajný dno na tom, nebo pod tím kufrem, ono tam bylo druhý tajný dno, že jo. Což je super nápad. Tak. Já to ukončím. Doufám, že se mi to uloží, že to nedopadne jako s tím Personal Matters. Protože to je fakt velká škoda. Všechno ukradnu. A to nepotřebuju. Já jsem myslel, že by tady mohlo být. Mohl být nějaký tajný kód. A, stavění figurek. Tak, kdo se chce stát uctívačem Mothmana, tak teď se dozvěděl, jak má stavět takový lens nádherný skulptury. Já myslím, že k tomu ani žádný velký návod není potřeba, to bychom zvládli uplácat skladskou provázku a hlíny, řetězů a lebek a gasmasek taky. Ale vypadá to dobře. Tak, já se teda už definitivně rozloučím, 39 minut. A zkusím se zamyslet nad tím, jakou další zajímavou lokaci ještě bych mohl natočit. Eventuálně nějaký ty vedlejšáky, nějaký ty vedlejší questy, že bych třeba ještě udělal. A pak asi už to uzavřu, no, s tím Falloutem 76. Popřemýšlím. Videí o tom, jak to hrát a jaký zrovna jsou teďka eventy a jaký zrovna jsou bugy. Jako těch je spousta, teda v angličtině je pravda, ale jako mně to nepřijde zas tak moc podstatný, protože to se mění každým okamžikem a jedny bugy opraví a další se zase udělají a eventy prostě přicházejí a odcházejí. Jako není mým cílem prostě strávit ve Falloutu 76 celý život nebo veškerý hraní mu jenom věnovat. Mám
teda jsem zmiňoval několikrát, že teď hraju ty Dark Souls tu jedničku, ale jako to fakt není potřeba nahrávat, takových videí je hromada. A vzhledem k tomu, že mi to zas tak moc nejde, tak jako nevidím důvod, proč to točit a dávat na internet, jako tak velký ego nemám a nepotřebuju si dokazovat, jako že jsem nějaký youtuber, protože kvůli tomu to nedělám. Ten cíl byl trošku jiný, proč jsem začal s tím Falloutem 76. Ne hrát, ale myslím tím točit to. Tak. Říkal jsem, že mám koupený vlastně ty Assassiny a asi se vrhnu na ten Origin. To jsem koukal, to si myslím, že by mohlo být takový zajímavý, protože těch videí na YouTube moc není, jako lidi to pravda streamují na Twitchi, já na Twitch nemám dostatečný upload, vesnické internety nepřejí streamerům. Ale na YouTube těch videí nebo v sérii pár je, ale jsou to vesměs jenom hodně zrychlený hlavní dějové linky a já mám rád to procházení velkým světem, právě proto mě třeba oslovila ta Odyssea, kterou jsem teda hrál, teďka půjdu Origin, který jsem ještě nehrál. A oslovilo mě právě to, že to je ten open world, kde si to můžu procházet, můžu si tam lootovat, objevovat. A nenutně se musím zaměřovat na nějakou hlavní dějovou linku a jít prostě vytyčeným koridorem. Mimochodem třeba kvůli tomu jsem nedohrál Metro. Mě strašně na Metru vadilo, že je to v podstatě koridorovka, kde sice se to tváří hezky, ale je to jenom jdi furt rovně, tady zahni doprava, tady zahni doleva. Tady se ti to rozdvojí, ale hnedka zase se to spojí dohromady. A já nechci, aby mi někdo říkal prostě v tomhle tom duchu, tak moc mi omezoval to hraní a tu cestu a ten vývoj. Proto mě ty open worldky tak oslovujou, no. Tak jo. Loučí se s váma tady Hlen s Motmanovo Effigy a já taky. Tak uvidím, co natočím příště. Mějte se zatím hezky. Ale mě ho to už nějak moc nebaví. Chtěl by jít někam něco dělat. Tak, a já jdu něco dělat taky. Tady doma. Zatím čus.